Matěj trpí vzácnou formou leukémie. Stále hledá vhodného dárce kostní dřeně. Přesto už normálně chodí do školy a hraje svůj milovaný fotbal. Během schánění přivedl jeho tatínek do registru dárců přes 2500 lidí a zachránil 5 lidských životů. Pomoc Matějovi vyjádřila řada osobností. Teď se přidává hokej. Rivalita jde stranou. Pomoci můžeme všichni.